Pojďte s námi zažít nezapomenutelné chvíle na nejnovějších motocyklech BMW a poznejte krásné scenérie Toskánska, Sardinie, Španělska, Portugalska a Maroka. Jsme oficiální partner BMW Motorrad s 10letou zkušeností se zahraničními výlety. Starat se o vás bude náš certifikovaný tým instruktorů, absolventů BMW Motorrad Academy. Jeden instruktor se u nás stará vždy o maximálně dva jezdce, aby se obtížnost trasy dala přizpůsobit každému z vás. Jedním z těchto instruktorů je i účastnice GS Trophy Anička. Vychutnáte si i gurmánské zážitky a poznáte skvělou partu lidí. Prodlužte si s námi motorkářskou sezónu a ohřejte se s námi i v zimě.